dílu pořadu s hejtmanem na rovinu budou zahraniční vztahy. Dobrý den, pane hejtmane. Dobrý den. Povězte nám na začátku, s kterými regiony vůbec Plzeňský kraj udržuje spřátelené vztahy. No, budete se divit, paní redaktorko, je to 11 zahraničních regionů a já musím říct, že k některým z nich jsem velmi skeptický. Někdy jsou to leckdy exotické destinace v Kazachstánu, ve Vietnamu. Ale pak jsou regiony, kde si myslím, že to je na místě a kde by ta spolupráce měla být velmi intenzivní. To se týká zejména Horní Falce, Dolní Bavorsko a potom ty regiony, které se pojišťovaly s nějakými památnými místy z naší historie, tak to jsou ty severní Itálie a například Franche-Comté, kde se teď chystáme uctít památku našich legionářů z první světové války. A s kterými regiony je ta spolupráce nejužší, když tuším asi tu odpověď? Tak jakoby je to i obecně moje politika, já jsem tím známý, já málo jezdím do těch exotických oblastí. Já jsem se nacestoval za svůj život až moc, takže já netoužím po nějakém cestování. Říkám zcela upřímně, velmi intenzivní spolupráce je právě s Horní Falcí, která sousedí s naší hranicí a tam jsou i konkrétní výsledky. Oni, jak Franz Leffler, což je politický reprezentant Horní Falce, tak ten vládní prezident pan Bartel, tak mají velmi přátelské vztahy k České republice a velmi se o tu spolupráci s námi snaží. Poměrně úzce spolupracuje Plzeňský kraj také s čínskou provincií Zhejiang. Spolupráce s Čínou se momentálně celorepublikově poměrně hodně řečí. Je to velké téma. Jak vy se díváte na tu spolupráci s Čínou? No, Čína obecně má velký zájem o spolupráce s těmi regiony v Evropě. Já se tomu moc nevyhýbám. Zase na druhou stranu nejsem úplný fanda, jak jsem zmínil, pro mě jsou to docela exotické regiony a je to veliká dálka. Čím jste dál, tím jakoby ta spolupráce může být méně intenzivní. Pro mě teda ten hlavní region je tady na západ od nás. Ale pakliže nastane nějaká příležitost, například nějaký společný veletrh, nějaké věci, ať už turistický, tak nebudu váhat a pokud bude něco potřeba dojednat konkrétně v Číně, tak tam rád vyrazím. A musím například asi čínskou provincii pochválit za tu spolupráci například v turistice a možná to i občané zaregistrovali. Ten počet čínských turistů do Plzně, tak ten se poměrně zásadně zvýšil. A já si myslím, že trošku jsme k tomu přispěli i my tou spolupráci s Zhejiangem. A chystáte v letošním roce nějakou zahraniční cestu právě třeba do spřátelné země, regionu? Tak pokud se bavíme o Horní Falci, tam jsem každý měsíc, nebo oni tady u nás, možná někdy dvakrát v měsíci, tam jezdíme velmi intenzivně. Možná jsem neřekl ještě nějaký příklady té konkrétní spolupráce, tak asi dneska občané ví, že je běžné zasahování na hranicích jak našich hasičů, tak německých na území toho protilehlého státu. To samé se týká zdravotnické služby a ta spolupráce funguje fantasticky. A tak s nima se stýkáme velmi intenzivně. No a já vám řeknu jeden příběh ze severní Itálie. Jsme tam byli naposledy v regionu Alto Adige, kde je blízký kopec Dos Alto, kde naši legionáři, to byl jeden z posledních jakoby výstupů našich legionářů v první světové válce. V roce 1918 se tam skutečně naši vojáci bojovali statečně. Ten jeden z nich, poručík Trojánek, ten se, než by padnul do zajetí, jak se na místě zastřelil. A Rakušáci a Maďaři vysloně útočili na to Dos Alto, protože věděli, že tam jsou Češi a nedobili ten kopec. S výraznou přesilou ho nedobili. Oni skutečně bojují jako lvy. A tam je památník na ty naše vojáky. A oni ho udržují Italové 100 let. Ale tam, když přijedete k tomu památníku, jak si myslíte, že ho postavili minulý rok? To je prostě prostor, který je absolutně čistý, s důstojností. A oni každý rok, a nejenom na velká výročí, jak tam organizují památeční slavnost právě na naše legionáře, kteří bojovali bok po boku s nimi. Tak sem určitě zase pojedu, tam jsem byl minulý rok a bylo to velmi pro mě příjemná událost. No a chystáme právě cestu do Francie, kde bychom chtěli uctít památku našich legionářů v bitvě u Verdunu, tak tam určitě se podíváme taky. A co konkrétně nám tato spolupráce s těmi regiony, ať už s těmi blízkými nebo s těmi vzdálenějšími, jako kraji přináší? Vy jste zmínil třeba spolupráci s Horní Falcí, ať už na bázi policie, hasičů, záchranky, to chápu, ale co dalšího nám to přináší? Ono je to obecně zaměřeno do několika rovin. Jedna ta rovina může být například turistický ruch. A to si myslím, že je velmi, velmi dobrá, propagovat se navzájem.
propagace místních produktů, takové ty farmářské, které dneska chceme poměrně intenzivně rozvíjet i spolupráci v této oblasti. Chtěli bychom představovat výrobky z obou stran hranic v oblasti zdravé výživy, nějakých produktů, které jsou atraktivní pro naše občany. Pak to může být spolupráce škol na úrovni středních škol, základních a hlavně vysokých škol. To je poměrně taky rozšířená. Takže mnoho oblastí, ale není to tak, abyste si myslela, že se sejde hejtman z Plzeňského kraje, hejtman, nebo to není hejtman u nich, ale prezident Horní Falce, a si řeknou, teď uděláme tenhle ten projekt. Ale spíš dáváme ty instituce, organizace dohromady a třeba ta práce na tom společném zasahování těch hasičů, to trvalo asi 7 let, a tam musíte překonat spoustu administrativních překážek, musíte se přenést přes ten problém nákladů, protože tam náklady v Německu jsou dvojnásobné od našich nákladů, jak se to bude zúčtovávat. To vše není jakoby jednoduché, ale přesto se to daří. Dobře, děkuji moc, pane hejtmane, za dnešní rozhovor. Já taky děkuji.